Já vás tady vítám v obědovém čase. Rád bych tady uvídal Jakuba Krásného, který nám bude vyprávět o Junktownu, festivalu Junktown. Musím říct, že když před rokem za námi přišel do Metroplexu a řekl, hej kluci, pojďte, uděláme spolu další festival v létě, tak jsem teda řekl, OK, proč ne? A za ten rok, co připravujeme nebo pracovali jsme na Junktownu, a když to můžu zhodnotit, tak já osobně pracuji na spoustu jako LARPech a festivalech. Řekněme, třeba každý 2-3 měsíce něco uvádím a musím říct, že ten produkční tým, který je v Junktownu a který Jakub vede, je jako nejefektivnější, na kterém já se můžu podílet, jo. Musím, jako největší, jakoby, to benefit, který Jakuba má, že je furt usměvavej a je v klidu, skoro na nikoho neřve, aspoň teda ne na mě, a to se jako moc nevidí. Já nevím, jestli něco organizujete, většina tady z vás, jo, aspoň LARPík nebo něco takového. A ta pohoda v týmu je prostě důležitá a Kuba ten jí má a rozhodně chci dělat na dalším projektu, který jako Kuba dělá. Tak, to bych chtěl říct na úvod a je to tvoje. Tak jo, tak děkuju moc za slova chvály. Ten klid samozřejmě může být vidět navenek, ale vevnitř se samozřejmě mísí v posledním roce divoký nálady a mozek měkne. Junktown je prostě, už není to druhá práce, je to prostě první práce, věnuju tomu víc času, než tomu, co mě teďka momentálně živí. Nicméně, zvedněte ještě ruce, kdo tady teda byl na Junktownu, jestli můžu poprosit. Super. To je prakticky skoro každý, kdo nebyl, tak doufám, že jste včera sehnali vstupenky. Když tak dneska, jen co skončím, otevíráme stánek a doufám, že se registrujete a dostanete se. Kdybych měl sám najít nějaký slova, protože se asi moc nebudu hrabat v tom, jaký Junktown ve skutečnosti byl, ale tak přece jenom v pár heslech, tak je to deviace, je to naplněný sen určitě, je to moje osobní vyrovnávání nějakého dluhu s kultem Fallout a v tomhle případě konkrétně Fallout 1, kterýmu jsem prostě celý život, připadalo mi, že mu něco dlužím a teď mu to splácím, protože tvůrci této hry mi dost změnili pohled na svět, včetně toho, že jsem prostě jako děcko už vyrážel do opuštěných továren a pokaždý, když jsem šel cestou do školy, tak jsem si představoval ten svět trošku jinak a viděl jsem tam ty brahmíny a snažil jsem se tak trošku jako zazdít před tou realitou. A to funguje, funguje to doteď a Junktown je vlastně vyústěním téhletý snahy to nějak splatit. No a v neposlední řadě ještě heslo, které je důležité u Junktownu i teď po Vánocích a po tom čase obžerství, tak je to vlastně taková odtučňovací kůra, protože spousta z nás, který tam jezdí na brigády, si vlastně řeklo, že do posilovny opravdu chodit nebudem, moc se nehejbeme. Já hodně času trávím teďka u e-mailů a odpovídáním zpráv na Facebooku, takže když pak přijedete na tu základnu a můžete vzít pár pneumatik do ruky nebo kladivo a hřebíky a trošku se vyřádit, tak je to fakt perfektní odtučňovací kůra. Čímž teda doporučuji, kdybyste nás chtěli navštívit. Je to opravdu krásný zápřah a duševně si u toho hezky odpočinete. O čem teda bude tahle ta prezentace? O tom, kdy se ta diagnóza Junktown poprvé objevila, kdo byli ty první postižený nebo nakažený, jak nikdo neměl tušení, co vlastně Junktown bude. A přesně jak říkal Tommy, potkali jsme se po Metroplexu, trošku jsme se navzájem otrkávali a v tu dobu, tak jak tady sedíte, tak zhruba ještě vypadalo, že Junktown obsáhne návštěvností to, co je tady v této hale. Počítali jsme prostě maximálně několik desítek lidí, že se z toho stal takový fenomén až do té míry, že jsme teďka v kontaktu s festivalem Wasteland Weekend v Kalifornii, který si nás všimnul. To je pro mě pořád nepochopitelná věc, ale samozřejmě obrovská motivace, proč fungovat dál. A to, že nám na Junktown 2016 chtějí přijet lidi, kteří třeba z Německa dělají Wasteland Warriors, anebo právě jezdí na festivaly v Nevadě, jako je Burning Man, anebo v Kalifornii Wasteland Weekend, tak to je obrovská pocta, která ukazuje, že ta snaha vyrovnat se a splatit ten dluh Mad Maxovi a Falloutovi prostě funguje a stála za to. Jak se stalo, že se celá ta parta dala dohromady? Já pustím krátký video, možná vám to moc nebude dávat smysl, ale je to strašně důležitý v historii Junktownu. A to je, dejte mi vteřinku, tohle. Tak to je ono. Tohle odpověď na všechno.
Co to znamená, jak, kdo je tahle ta banda podivínů, který tak zhovadile pokřikují pořád dokola slovo chroust? To je vlastně základ Junktown Crew, která se sešla za dost bizarních okolností rok předtím, než Junktown začal. Měli jsme takový nápad a měli jsme možnost infiltrovat dětský tábor. Takže jsem dal dohromady takovou partu různých kontaktů, kamarádů, starých kontaktů, třeba ještě ze skauta, a naložili jsme prostě 3 auta, vozík šrotu a vyrazili jsme dělat postapo na dětský tábor. Samozřejmě s vědomím toho, že to může být poměrně kontroverzní, ale výsledek byl nakonec úžasný. Co jsme byli zač? Vybudovali jsme fiktivní městečko, které se jmenovalo Chroustville. Uctívali jsme náčelníka velkého chrousta, postavili jsme prostě stany. Podobný koncept jako Junktown, vybudovali jsme prostě na zelený louce malý městečko a odchytili jsme skupinky dětí, které vycházely z tábora a nevěděli vůbec nic. Mysleli si, že jejich vedoucí se prostě zase převlečou do trošku jiný košile, udělají na ně bu-bu-bu. Ale najednou na ně najelo v úvozovkách obrněný auto, vyskákali z toho ozbrojený lidi, házeli jsme tam dýmovnice, odchytili jsme je a otáhli jsme je do stanu, kde seděl náčelník, který se později objevil, děkuju, bez jakéhokoliv propojení na plakátu Junktownu a kterého jste na Junktownu neviděli. Nicméně byla to prostě důležitá postava pro to, jak se to celý vytvářelo. Jaký byl program? My jsme nechali děti pojídat brouky. Chtěli jsme je nechat prodat do otroctví. Nechali jsme je hrát Jugger, což bylo poměrně nebezpečné a nakonec to nedopadlo hůř než jednou rozbitou bradou. A ono tohle všechno může znít hrozně kontroverzně a já jako z pozice rodiče, teda nejsem v té pozici, ale kdybych se do ní podíval, tak bych tam ty děti asi neposlal do takového dětského tábora. Nicméně nakonec ty reakce byly tak příznivý, že nám děti napsali hromadu malých dopisů, opravdu děkovných. Co mi ovšem nedošlo, když jsem vyrážel na dětský tábor, pustíme si ještě nějaké fotky. Tohle je teda grupa, která to dávala dohromady. A vidíte tam některé prvky, které se pak objevily na Junktownu, jako je kšeft, který nikde nemůže chybět, bylo tam kasino. Tohle to jsem já a nejkrásnější mutantka v pustině. Můj bratr, Junktown je hodně rodinná záležitost, takže zatímco ženu potkáte na obchodě, švagr vám podává knížky v knihovně nebo v čajovně, tak brácha byl za grillem, takže je to určitě i jako deviace a obliba té tématiky, která se rozprostírá po celé rodině a za tohle jsem hrozně rád, protože ta rodina mi v tom zase vrací jako velkou podporu. Ještě jedna fotečka krásná, zakouřená. Takhle to vlastně vypadalo, když ty děcka otevřeli, vylezli z toho hangáru a viděli to město, které bylo v dýmu a vystupovali na ně divné postavy. A protože jsem sám měl možnost v tomhletom věku se právě setkat s fenoménama, jako je Fallout a tak podobně, tak jsem si říkal, že musíme naklást prostě ty myšlenky do hlavy a ve správném věku, třeba do těch 10 let, jim ukázat, že ten svět taky může vypadat jinak. Protože pokud za 20 let budou dělat něco, co děláme teďka my, tak si myslím, že jsme nastolili jako dobrou cestu a budu za to jedině rád. Nicméně, tady jsou děti, jak pojídají brouky. Mysleli jsme si, že se toho budou bát, že prostě neseberou tu odvahu zakousnout to saranče, toho moučního červa nebo tak. Co se stalo, otevřeli jsme kuchyni, hodili se první červy na pánev a vytvořila se fronta, která zhruba tady byla včera, když jsme otevřeli stánek na Junktown, tak takováhle fronta přes celý ten hangár a brouci se snědli prostě asi během prvních 10 minut, děti se hecovali, kdo sežere odpornějšího brouka, kdo si ty křídla utrhne, nebo to sní i s těma nožičkama a tak podobně. A když tam přišli vedoucí s tím, že teda o děti slyšeli, že se tam něco takového pojídá, tak už bohužel splakali nad výdělkem, protože přišli pozdě a brouka si žádnýho nedali. Co mi nedošlo, tady je Jugger teda ještě, dětský lehčí verze, nějaká střelnice samozřejmě proběhla taky. Tak, tohle je ta zajímavější část. Co mi nedošlo, že dětský tábory vlastně se nesestávají jenom z dětí třeba do 10-11 let, ale máte tady taky dospívající slečny v
takovém už jako raně pubertálním stavu, takže když tam naženu bandu pohledně vypadajících divochů s odhalenýma hrudníkama, v některých těch slečnách se můžou všechny ty hormony sepnout a budeme řešit takový zajímavý situace. Nicméně stejně tak, jako že nám nepřišla doteď žádná žaloba za nějaký mravní narušování dětských hlaviček, tak ani 9 měsíců po uplynutí toho tábora naštěstí nepřišla žádná zpráva o tom, že by kdokoliv otěhotněl, takže jsem poměrně rád a myslím, že ten výsledek můžu považovat za skvělej. Takhle to vypadá, když se ty 14-letý dospívající slečny dozvěděli o tom, že je tady nějaká možnost nechat se svázat. Vybrali si ty nejkrásnější chlapce z pustiny a zatímco jsme si mysleli, že je prodáme do otroctví za třeba na 5 minut, dáme jim za to 5 zátek, tak tyhle ty slečny prostě se tam plazily po kolenou a dožadovali se dalšího svazování a na několik hodin byli ochotní tam prostě stát u totému na řetězech. Hrozně se jim to líbilo. Ale jak říkám, nemám jako jiný než pozitivní reakce, takže věřím, že jsme jim do hlavy zaseli příjemný zážitek a nikam nic jiného nezaseli. Tak. Podíváme se dál. Já vám pustím ještě jedno video z tohohle tábora, ať to máte i s obrazem a zvukem. Tohle je Michy, prosím vás, ten největší deviant tady široko daleko. Tak to je taky zajímavý, zatímco já jsem ještě asi poslední generace, která pamatuje takový nějaký civilní nácviky nebo nácviky civilní obrany a na základce jsme si ještě ty masky zkoušeli, tak tahle ta generace už vůbec netuší, co to je. Takže když do toho poprvé strčí tu hlavu, tak samozřejmě ten prožitek je hodně intenzivní a myslím si, že by se na to nemělo zapomínat z nějakého takového podivně, bizarně nostalgického důvodu. Je fajn, že se to děti zkusili. Tenhle ten běh jsme vymysleli tak nějak na místě. Ta postava, do které tam řezali, byl starosta a hlavním cílem té bojovky vlastně bylo, že oni opustili ten svůj tábor, který měl být zásobený, ale zásobený nebyl, protože přišel starosta, ukradl všechny zásoby jídla a prostě zmizel. Klasická prostě autorita, na kterou oni se museli tak jako přinasrat a pak přišli k nám, byli vyslaní někam do pustiny, aby sehnali zásoby jiný. Zdravíčko. Co se ovšem stalo, oni tam strávili celý den tím, že běhali v plynových maskách, nechali se teda přivazovat ke kůlu, v kasínu vyhrávali různý peníze a tak podobně. No a výsledkem toho bylo, že my za 200 zátek, nebo tomu náčelníkovi za 200 zátek, dostali takovouhle satisfakci. A to byla babičina mňamka. Krabice plná konzerv, která měla slibovat to nejsladší, nejchutnější jídlo z pustiny, který pak s velkou slávou měli přinést zpátky do toho svého tábora, ale podmínkou pochopitelně bylo, aby to otevřeli až v tom táboře a ne ještě u nás. Takže zatímco my jsme se váleli u ohně a pouštili jsme si na plátně Mad Maxe 2, tak oni zatím o 2 kilometry dál otvírali ve svém táboře ty konzervy, které měly slibovat to nejchutnější a ty konzervy, kvůli kterým tam strávili x hodin obrovskou jako fyzickou a duševní námahou, tak ve finále zjistili, že to bylo to nejlacnější psí žrádlo, který jsme nakoupili v nějakém hypermarketu, dávno prošlý, všechno to museli vyklopit a ta frustrace, která následovala další den, jako byla pro ně tvrdá zkouška. Ale přesto si to zpětně i tenhle ten moment pochvalovali a jak jsem říkal, když nám psali ty dopisy, tak jako i tenhle moment byl v nich docela důležitý a byli tam i chlapci, kteří to zkusili pozřít a naštěstí se jim nic nestalo, tak je to dobrý. Takže tolik k příběhu, jak se dala v městečku Chroustville do party ta základní konstrukce Junktown Crew. A teď se ještě dovolím takovou osobní vsuvku, už jsem jich tady pár udělal, ale protože se Junktown prostě hodně týká nějakých mých osobních zájmů a prožitků,
Tak se do toho pustím ještě trošku dál. Malý exkurs do roku 1997, do času, kdy jsem ještě působil ve skautském středisku Oheň v Horních Počernicích, což je asi ta nejdůležitější část života, protože účast ve skautu pro mě znamenala naučit se všechny ty nejdůležitější věci, které mě formovaly. A to je kouřit doutníky, nakupovat si pornografický časopisy v trafice, pít první pivo a mimo jiné taky seznámit se s Falloutem 1. Ten večer, kdy jsem poprvé viděl Fallouta 1, asi nikdy nezapomenu. Seděli jsme prostě v takový potemněný chodbě u kamaráda, tak jak to bývá, že se děti sejdou a koukají se, jak někdo paří. Tak já jsem byl mezi těma, kdo se koukal, jak někdo paří, a ten někdo se zrovna vyskytoval v městě pohřebiště. Všechno to bylo zastřený takovou jako tajuplnou až hororovou atmosférou. Ten překlad pohřebiště prostě zněl skvěle. Absolutně jsem nechápal, o co tam jde. Hrála tam hrozně divná hudba, která mě taky jako naučila poslouchat dark ambient a vůbec všechny ty temnější plochy hudební, za což jsem hrozně rád a taky vděčný jako tomu autorovi hudby pro Fallouta 1, nebo pro Fallouta 1. A na ten dětský mozek, to mi bylo nějakých 10 nebo 11, působily všechny tyhle ty momenty dohromady. Navíc se kamarádi prostě bavili o radioaktivitě. Já jsem vůbec nechápal, co to radioaktivita je, ale bylo to takové jako zakázané slovo. Když na obrazovce bylo něco zeleného, tak všichni prostě odjížděli na těch kolečkových křeslech dál od obrazovky a báli se toho. A ještě více báli, že se probudí mamka, která spala o patro vejš a všechno nás od toho počítače vyžene a můj zájem o Fallouta skončí. Ten naštěstí neskončil, další den potom, co jsem poprvé viděl pohřebiště, tak jsem šel do trafiky, Fallouta jsem si koupil a pak se úplně změnil, prostě roztočil celý svět a skončilo to tím, že jsem chodil do školy a myslel jsem si, že si nalouduju špatnou písemku, protože jsem byl samozřejmě úplně mimo a pařil jsem to prostě v celém kuse, já nevím, několik prázdnin za sebou. A to vlastně zůstalo doteď, takže nejlepší relax je zapnout si Fallouta 1 a týhletý nostalgii prostě nechat probudit všechno potřebný. Podíváme se dál, co se stane, když prostě 11-letý kluk přijde do styku s Falloutem a ještě má nějaké jako kreativní choutky a hlavně pošlete ho třeba na 2 týdny k babičce na chatu a on nemá ten počítač. Tak logicky se to snaží nějak nahradit. Já jsem to dělal tak, že na skautských táborech jsem si kreslil mapu, jak budu příště hrát Fallouta, a u babičky jsem si kreslil komiksy na téma Fallout, překvapivě. Takže tady vidíte, že ta osobní jako deviace tady tím fenoménem je opravdu jako nekonečná. Takže jsem vytvořil 2 komiksy, které jsem teďka po letech objevil a rozhodl jsem se, že to teda poprvé takhle jako ukážu. Všimněte si, tam to zakroužkovaný, že ten hlavní hrdina se jako do prvního města dostává do Junktownu, tady psáno spíš jako Janktown, takže to tam fakt jako bylo zakořeněné a to slovo, když jsme vymýšleli název, tam tak nějak jako vyskočilo samo název tohohle festivalu. 2 příběhy. Jeden se jmenoval Příběh u vodárny a druhý se jmenoval Příběh karavany. Tak, pokud to nemůžete přečíst, tak já vám přečtu, prosím vás, přepis Příběhu u vodárny, který jsem vytvořil v 11 letech a shrnuje celý ten složitý vesmír a celou tu story Fallouta do několika docela stručných vět. Jednou se ve Valutu 13, kde přežívali lidé a byli chráněni proti radioaktivitě, rozbil vodní čip, který je potřeba pro přežití. Z Valutu byl vyslán hrdina jménem Gary, aby našel vodní čip. Gary věděl, že jediné místo, kde by mohl být, byl nekropolis, obývaný gůly. No a dál se tam píše, hej, ty nevypadat jako gůl, ano, teďka to víš a můžeš klidně zemřít. No a potom následuje taková vypravičská vsuvka, která říká, supermutant byl kriticky zasažen, za 77 HB byl zabit. Konec story. Takže takhle já jsem pojel celý ten vesmír a schrnul jsem ho prostě na 1 stránku, kočí to tím, že se sleze do žebříku, objeví se Valut 13 a dětský mozek neuspokojený tou nepřítomností nebo absencí počítače byl v tuhle tu chvíli jako na pár dní nebo na pár hodin spokojený. Takže až takhle to se mnou bylo zlý s diagnózou Fallout. Takže dokazuje to vlastně i moje přítomnost tady, že to neskončilo a o skoro 2 dekády později jsme to mohli oživit na Junktownu. No a my si pustíme, jak to vypadalo, pro připomenutí, pokud jste neviděli naše video, teda z mojí osobní pocty tady tomu kultu, tak si pustíme tuhletu pěknou věc.
Tak, malá akce po tom sentimentálním osobním okýnku a teď přejdeme k tomu, jak to teda bylo dál. To jednou to stačilo, děkujem. Tak, jak to bylo dál? Junktown nebyl první snahou vyrovnat se s Falloutem pro mě. Začíná trošku jako zavánět nějakou psychiatrickou zpovědí, ale určitě si myslím, že by se u toho někdo pobavil. Nejdřív byla postapo party. Tak postapo party, nevím, byli jste někdo na postapo party v bunkru parukářka? Jise? Tamhle, jasně, raz, dva, tři, možná čtyři. To byla akce, která, pokud počítám správně, tak fungovala asi 5 let a skončila z docela praktických důvodů, protože ten bunkr vyplavili hajzlíky. To bylo prostě, jako s tím se fyzicky dalo těžce vypořádat i pro postapáky. A druhá věc je, že jsme tam hráli s kapelou na posledním ročníku, který se tady odehrál. Málem jsme si dali do držky se zvukařem, který ho to vůbec nebavilo. Zamknul nás tam v té části s tím muzeem a nechtěl nás pustit ven. A v tu chvíli jsem si řekl, že už se tam asi vracet nebudu radši. A kromě toho tam vždycky všichni rozkradli půlku techniky a prostě už to nějak nefungovalo dál. A po těch 5 letech jsem si začal říkat, jestli se ten koncept původní trošku nezačal vytrácet a ona se začala vytrácet i ta samotná komunita nebo to jádro, postapa. Začalo se to tak jako zajímavě nařeďovat. Chvíli to bylo zábavný, ale jako mrzelo mě, že tam už ty postapáci nechodí. A možná prostě ani neměli dobrý důvod, bylo to hlavně o té hudební části a o party. No a zajímavý na této fotce je, to je 8 let zpátky, že tady najdete jako podstatnou část toho tvrdého jádra Junktown Crew, těch lidí, kteří opravdu stvořili to, co jste loni viděli a stojí za těma největšíma dílama Junktownu, jako je třeba kotelna, jako je celá LARPová část. No a my jsme o sobě absolutně nevěděli. Před 8 lety jsme prostě vůbec nevěděli, kdo jsme, kdo co pořádá. Tamhle sedí Tommy na židli, já jsem si myslel, že to je zvukař. Byl mi docela protivnej, protože tam prostě seděl a zvuk nefungoval, tak co bych si o něm asi měl myslet jinýho. No a pak jsem postupně ty ksichty začal poznávat a když jsem se probíral těma fotkama zpětně takhle po těch několika letech a říkal jsem si krucinál, my se známe vlastně už mnohem díl, než jsme vůbec věděli. Takže to byl takový předvoj v podobě postapo party, která teda probíhala pod zemí. No a co se dělo dál? Podobně to bylo, tahle ta story, že jsme o sobě nevěděli i s chlapíkem, který měl zálebu vycpávat mrtvoly, věšet je na háky.
Takže když jsme se byli podívat do prvního místa, kde mohl vzniknout Junktown nebo proběhnout ten první ročník, tak jsme se zastavili tady na tou úžasnou instalací těch skrvavených těl, který visely na hácích a odkapávalo tam z nich něco do té plechové vany. Říkali jsme si, to je fajn, a ten člověk, který nás tam prováděl, tak říkal, že to je nějaký Bobby a že by chtěl, aby celý ten areál byl trošku jako stylizovaný do postapa. Ta základna byla v dost horším stavu ještě než Bratronice, ale opět, prostě to mi proběhlo hlavou a z Bobbyho se pak stal člověk, který vlastně stojí za celou tou tváří, za tou vizuální tváří toho, jak Junktown ve finále vypadal. Takže ty kličky tam tak různě probíhaly a nakonec se to příjemně spojilo do akce, která teda byla prezentovaná tímhletím plakátem, i když to vlastně bylo nesouvisející, je to trošku jako když se vám snaží distributor filmu nabídnout nějaký film, ve kterém si cameo zahrál Jack Nicholson, strčí ho na obálku a vy pak čekáte, že tam bude Jack Nicholson a on se tam objeví opravdu na 20 vteřin. Takže tuhle postavu jste na Junktownu neviděli, ale přesto jsem rád, že jste tomu věřili, i když my jsme sami v tuhle tu chvíli ještě nevěděli, kde to vůbec bude pořádaný. A ten výběr místa byl důležitý. Naštěstí, tím, že nás odmítli právě v raketové základně Přelíc, tak jsme se byli podívat do Bratronic. S Přelící to bylo ještě tak, že to vypadalo velmi nadějně. Ten chlapík, který nás tam prováděl, za nás hodně bojoval před majitelem, snažil se to prosadit, protože se mu to líbilo. Chtěl ten areál tlačit do postapa. Líbil se mu i ten doprovodný program, akorát slovo hudba tam prostě zbuzovalo hrůzu v tom majiteli a v okolních vesnicích taky, jak sám nám řekl tenhle ten člověk, tak tam prostě vysedávali samý komouši na radnicích, bylo to úplně příšerný, cokoliv se tam dělo v nějakém kulturním vyznění a nebyla to dechovka, tak je úplně vzbuzovalo z těch, vytahovalo z těch židlí a z těch lavic, na kterých seděli před svým domkem a čekali prostě na to nasrání, až tam cokoliv bude dít, aby mohli vzít vidle do rukou a jít to tam vypálit. Takže za nás hodně loboval a my jsme celý ten projekt, dlouhou dobu nám to vydrželo, představovali jako jazzový folkový festival. Festival písničkářů a slibovali jsme country a slibovali jsme, že tam ty vesničany přitáhneme, dáme si s nima pár piv, pozveme tam prostě country písničkáře a bude to všechno dobrý, jenom aby se uklidnili a my jsme se tam pak mohli řádit s těma plamenometama. Tak to nevyšlo a jsem jedině rád, že to nevyšlo, protože jsme objevili prostor, který se jmenuje Bratronice. My jsme prostě museli najít prostor, který měl nějakého dostupovatelného majitele, prostor, který bude uzavřený, bude tak nějak jako obrněný oproti tomu venkovnímu světu. A tohle všechno Bratronice slibovali, nebo nabízeli takhle. Nabízeli tu špínu, nabízeli ten rozklad a nabízeli ten klid a dostatečné odstřižení od té civilizace. Protože jakkoliv je Metroplex prostě skvělá akce, tak bychom nechtěli udělat další akci, kde si prostě zajdete v kostýmu do sámošky, i když jsem to dneska udělal taky, včera jsem se začal na benzínku a jsem za to rád, ale pokud to chcete prožít a chcete tam třeba přitáhnout lidi, kteří nejezdí na LARPy, tak prostě to musí být prožitý od začátku do konce, brány se zavřou a ať si poradí nějak v rámci toho areálu, což nebylo těžký, jo? Není to žádný hardcore LARP, ale když chcete vytáhnout prostě ze židle někoho, kdo sedí na prdeli a paří Fallouta, chcete mu říct taky, hele, nestav si ten settlement ve Falloutu 4 prostě klikání myši, ale přijď k nám a postav si to postavu město jako reálně. Tak v tomhle případě je dobrý je od té civilizace opravdu jako odstřihnout a odstrčit je od toho počítače. Nakonec se tenhle ten podivný nápad jako stáhnout různý nerdy, geeky celkem podařil a to procentuální zastoupení mě prostě uspokojilo, že se tam nadchla pro to, jak larpová scéna, tak právě lidi, kteří v životě na ničem takovým nebyli a netušili, že postapo prostě pokračuje dál tam, kde končí poslední titulky z Mad Maxe 4 anebo Fallouta 4. A zároveň teda jsme měli jako naprosto neplánovaně zajímavý moment, kdy jsme to načasovali na rok, kdy vlastně Mad Max 4 a Fallout 4 šly do kin, takže v mainstreamu se ten zájem samozřejmě začal jako zvedat taky. Takhle vypadaly Bratronice, když jsme tam přijeli poprvé 4. dubna loni. Tohle byla vlastně pak stage. Byl tam prostě bordel a nikdo tam dlouho nic nedělal. Navíc celá ta základna si nesla dost tvrdý stigma z minulosti. Hnedka dovysvětlím. Ještě možná tady ten chátrající obrázek použiju k tomu, abych řekl, že když jsme tam přišli, tak ten tehdejší správce se vlastně ani jako nebál nám nějak říct, že to v podstatě jenom udržují v chátrání. No, tak jsme si říkali, fajn, to by mohlo fungovat a zkusíme tam něco udělat, zkusíme tam trošku zapracovat a i když prostě festival skončí a my to všechno budeme muset zase zbalit, pojďme to tam udělat trošku praktičtější a funkčnější ten prostor.
Nicméně, vyhlásili jsme teda na plakátu, že Junktown se bude odehrávat v raketový základně Bratronice, kde tou dobou, nebo tou dobou stále tam působí a díky němu tam můžeme působit i my. Bylo sdružení, to sdružení se jmenovalo podobně jako Ochranný svaz autorů, takže z toho se prostě otřepávám vždycky, když to slyším, a řekli jsme si krucinál, co to je za divný název, pak jsme pochopili, že nemají nic společného a mohli klidně pokračovat dál. Do té doby, než jsme po vyhlášení Bratronic začali dostávat do e-mailu takový varování ve smyslu, tam v žádném případě nic nedělejte, stáhnou z vás prostě kůži z těla, budete tam uklízet psí lejna ještě měsíce po té akci, okradou vás o prachy a prostě začali nám psát technaři a různí jako lidi od systému, aby jsme to tam v žádném případě nedělali. A s tímhle tím jsme se nějak museli vyrovnat a zjistit vlastně, jak to bylo. No, nakonec to byl celý takový jako velký mýtus. Vznikla tam prostě akce Freeze Fest v roce 2012, který tam nechala teda dost jako tvrdý stigma, kdy se tak nějak nepochopili s tím pronajímatelem, celý to tam posprejovali, vytáhli 9 sound systémů do okolních vesnic, prostě vystrčili to ven, namířili to do vesnic a v 9 ráno tam ještě jel Psytrance na 400 BPM. Takže ačkoliv ta akce je mi sympatická a funguje na stejných DIY principech jako my a myslím si, že můžeme toho hodně sdílet, tak prostě tenhle ten nápad vyprovokoval ty vesnice a bohužel 4 roky se tam nemohlo dít skoro nic. Takže jsme přišli my a říkali jsme, že bychom tam teda chtěli dělat ten náš jazzově folkový festival s country písničkáři. Ne, tady už jsme to mohli vyklopit jako na rovinu, jak to bylo, protože jsme v tu chvíli už měli i nějaký kapely, tušili jsme, jak to bude s tím žánrovým rozstřelem, že tam prostě i ta ostřejší elektronika bude. No a tak jsme to prostě jednoduše slíbili šoupnout do bunkru. Postavili jsme s obrovskou pomocí štýfy jednoho z našich pracantů stage. No a natáhli jsme tam netkanku, zavřeli jsme bunkry, nazdar, odešlo se prostě 200 metrů dál a v podstatě už to slyšet nebylo. Naštěstí tato politika vyhnout se té provokaci a zkusit to tam uklidnit mezi těma vesnicema vyšla. My jsme to fakt zkoušeli hrát na všechny strany. Nahlásili jsme to oficiálně, bavil jsem se starostkou, ta okamžitě, jak slyšela akce, tak se mě ptala, jestli je to nějaký techno. Já jsem jí popsal, že to je tábor, že tam budou ta larpy, ještě že jo, ten dlouhý odstavec toho vysvětlit, co to vlastně larp je. Pořád nechápala a pořád se ptala, takže tam bude techno. Já jsem pořád říkal ne. Nakonec to dopadlo tak, že v sobotu asi v 1 ráno jsem skončil asi u 5. piva s Pepou, protože všichni v Bratronicích se jmenují Pepa, to jsem zjistil docela rychle. S Pepou, který pracuje na úřadě a na poště, popíjeli jsme pivka, bavili jsme se o houbaření, o tom, jak nejlíp se dají smažit bedly. A když jsme přišli do toho spadu, kde v té době jela dost divoká afterparty, tak jsem si říkal, pro boha, jenom ať tady nehraje žádný prostě EBM, brutální industriál, co ho zase jako vyžene pryč. Hrála tam ABBA, naštěstí. Hráli tam prostě 80, Pepa si dal pár drinků, přišlo i víc lidí z vesnice a bylo to přesně tak, jak jsem doufal. Normálně jsme si prostě popili, pokecali a vesnice byla klidná a teď vlastně zpětně po roce víme, že kluci, kteří tam jezdí s offroadama, tak o tom ani tenkrát vlastně nevěděli, že na vesnici prostě nic se tam nedolehlo, fakt ten jako uzavřený celek toho festivalu fungoval skvěle, takže za tohle jsem hrozně rád. A vidíte, prostě byli jsme přece jenom skupina příznivců folkového písničkářství, mladý, sympatický, inteligentní, vzdělaný, krásný lidi, takže kdo by se na nás mohl zlobit, že jim tam děláme nějaký bugr. Tak, no a pojďme závěrem, co vlastně dál, abych nekecal jenom v minulosti. Já bych v tuhle chvíli chtěl strašně poděkovat všem, kteří se včera registrovali a složili nám ten letos vyšší poplatek, dává to jednoduchý smysl, my jsme prostě dostali od sdružení nabídku, vzhledem k tomu, že jsme tam nějakou práci udělali a jim se to líbilo, dostali jsme nabídku tu základnu celou prostě dostat do správy. Trvalo to pár měsíců nějakého vyjednávání, co vlastně tam chceme dělat, co by si od toho slibovali oni, klaplo to a teď tu základnu můžeme mít po celý rok a ještě dál, když to prostě bude fungovat a slíbíme, odbavíme ty práce, které jsme slíbili, což se už začalo dít od nového roku a vytvořila se tam neuvěřitelná banda skvěle namotivovaných a dokonce i strašně řemeslně schopných lidí, kteří prostě vezmou do ruky věc a začne to růst a růst a růst a vy to sledujete jenom s úplným nadšením a jako přenášíte si tam to svoje prkínko s hřebíkem a koukáte na ně, jak už tam mezi tím postavili takovouhle zeď. Takže v tomhle smyslu
Ještě jednou teda děkuju za podporu, protože naše působení nekončí Junktownem. Prostě fungujeme dál, potřebujeme velký budget na to, aby ta základna mohla fungovat a fungovat pro lidi, kteří to pak využijou. Takže momentální koncept je, udělejte si v Bratronicích LARP a peníze dejte Junktownu, který je prostě protočí do toho, co by tam všichni chtěli. Naše nejbližší vize a ta, která mě na tom baví nejvíc, je postavit pořádný hradby, takže pokud jste na nich pracovali, tak se vám omlouvám, ty věže prostě padly, museli padnout, protože při natáčení filmu Drsný spasitel tam padly kaskadéři docela jako vošklivě, začalo se to propadat, celý to struchnivělo, takže jsme strhli brány a máme v plánu postavit tam 6-metrový věže, pořádný ochozy a obrnit celý to náměstí i třeba systémem takhle úžasných pneumatik, nad kterýma jsme bádali 2 hodiny, pak někdo prostě přišel, strčil tam klacek, aha, ono to bude fungovat, udělal se prostě úžasný systém a jelo to. Takže vystavíme tam takový funkční posta po město, který tam bude po celý rok a nebude končit zdaleka jenom Junktownem, jak jsem říkal, už teďka se k nám začínají stahovat LARPy, které třeba nějakou dobu nefungovaly, jako je třeba Pasco, zjistilo, že tady ta možnost je a že nemusí. Největším asi benefitem je právě to, že nemusí komunikovat ten strašně dlouhý řetězec toho správce, nějaký zástupce správce toho areálu, majitel, developer, já vůbec nevím, co dál, ale prostě přijde za náma, dohodneme se na podmínkách, řekneme si, hele, chtěl by si do tohohle bunkru udělat zavídatelný vrata, protože se ti to zrovna hodí do tvýho konceptu, tak prostě ty peníze, které seberete od návštěvníků, dáme do těch vrat. Je to jednoduchý. A konečně se tam něco bude dít, takže můžete mít docela jasnou představu toho, jak to tam roste a kam se ty peníze dávají. To je prostě základ, je nějaká naše otevřenost tohleto komunikovat. Takže pokud byste chtěli, tak budu ochotný se s váma o tom kdykoliv pobavit. Je to prostě otevřená politika o tom, pojďme to dělat společně. A zatím to prostě funguje a zatím ta motivace lidí, za kterou jsem fakt strašně rád a moc jim děkuju, prostě se drží dál a doufám, že se bude držet dál i po Junktownu, protože ten má být takovou velkou party, která to všechno oslaví. Veškerou tu investici prostě peněz, času, energie. Takže jo, já vám děkuju za pozornost, uvidíme se v červnu se všema, co se registrovali, pokud ne, tak jen co skončím a dám si cigáro, tak otevřeme tamhle ten stánek, máme pro vás ještě několik desítek vstupů, který se dneska můžete koupit, budeme tam sedět do 16 hodin a jakýkoliv další případný dotazy jsem dneska ochotný zodpovědět v průběhu večera. Takže díky moc.